Marie Terezie, celým jménem Marie Terezie Walburga Amálie Kristýna, se narodila v 18. století ve Vídni a zemřela rovněž v 18. století v Šembrunu u Vídně. Byla arcivévodkyní rakouskou, královnou uherskou, královnou českou a císařovnou svaté říše římské. Prodala se za vévodu Františka Štěpána Lotrinského, se kterým měla 16 dětí. Byla velmi dobře vzdělaná a měla silný zájem o kulturu, filozofii a umění. Zajímala se o zlepšení vzdělání v celé monarchii, což vedlo k založení nových škol a podporování vědy. Jejími nejvýznamnějšími reformami byly reformy ve státní správě, právu a školství. Známá ale také byla svými reformami armády. Zavedla povinnou vojenskou službu, což vedlo k posílení obrany schopnosti habsburské monarchie. Také se zasazovala o zlepšení postavení žen ve společnosti. Už za doby Marie Terezie byli Židé vnímáni jako cizí prvek ohrožující tradiční uspořádání společnosti. To vedlo k tomu, že některá její opatření mohla být interpretována jako obvinění Židů z určitých společenských problémů. Za její vlády se také objevovaly názory a obvinění, již spojovaly židovské komunity s nevěrností a údajnou spoluprací s nepřátelským Pruskem. Marie Terezie dokonce nechala Židy vyhodit z Prahy, kdy se pak museli odstěhovat do vesnice za Prahou. Josef II. Josef II. Se narodil v 18. století ve Vídni. Byl synem Marie Terezie a Františka Štěpána Lotrinského. Byl císařem svaté říše římské a od roku 1780 také vládl habsburským zemím. Prosazoval osvícenské reformy, které měly modernizovat říši. V roce 1781 vydal patent dušící nevolnictví v habsburské monarchii. Ve stejném roce umožnil protestantům a dalším nekatolíkům svobodně vyznávat víru. Usiloval o posílení státní správy, sjednocení právního systému a oslabení moci církve. Zemřel v roce 1790 ve Vídni. Krátce před smrtí musel zrušit většinu svých reforem kvůli odporu šlechty a církve. Mapa pevnosti. Pevnost se skládala z velké pevnosti, malé pevnosti a citadely. Velká pevnost sloužila jako první a nejdůležitější linie obrany proti nepřátelským útokům, čímž chránila přilehlou malou pevnost a citadelu. Obsahovala kasárny, zbrojnice a skladovací prostory pro munici a další vojenský materiál, což umožňovalo rychlou a efektivní reakci v případě útoku. Malá pevnost sloužila jako předsunuté opevnění, které mělo chránit hlavní velkou pevnost a bránit nepřátelskému průniku do hlavního města pevnosti. Už od svého vzniku byla využívána jako vojenské vězení pro různé nepřátelé státu, válečné zajatce nebo zbouřence. V 19. století a zejména během první světové války zde byli vězněni političtí odpůrci monarchie. Citadela obecně v pevnostní architektuře sloužila jako poslední obranný bod, kam se mohla vojska stáhnout v případě prolomení vnějších hradeb. Obranný systém. Obranný systém pevnosti Terezín byl navržen jako moderní bastionová pevnost podle principů vojenské architektury 18. století. Jeho cílem bylo zajistit maximální obranu proti nepřátelským útokům, zejména proti pruské armádě. Pevnost byla postavena tak, aby umožňovala efektivní obranu při minimálních ztrátách vlastní posádky. Pevnost byla chráněna vodními příkopy, které byly napájeny z řeky Ohře. V případě potřeby mohli obránci příkopy zatopit, což výrazně stěžovalo postup nepřátelské armády. Bastionový systém zase umožňoval křížovou palbu, takže se obránci mohli navzájem krýt. Pod pevností vedla síť podzemních chodeb, které umožňovaly skryté pohyby vojáků a rozmístění výbušnin postupující nepřátelskou armádou. Celková délka chodeb činila 29 kilometrů. V chodbách se lidé pohybovali po tmě, k orientaci jim sloužily orientační destičky, které byly umístěné na stěnách chodeb. Vznik terezínského ghétta. Nacisté od vypuknutí druhé světové války plánovali postavit na území protektorátu Čech a Moravy rovnou 2 koncentrační tábory. K definitivnímu závěru se ovšem došlo až na schůzích s novým zastupujícím říšským protektorem Reinhardem Heydrichem, který přišel k moci jako zastupující říšský protektor po Konrádu von Neurettovi v září 1941. Tyto schůze proběhly do první poloviny října 1941, konkrétně 10. a 17. října. Na těchto poradách byli přítomni jak Reinhard Heydrich, co by protektor Čech a Moravy, tak Adolf Eichmann,
velitel oddělení transportu. Také zde bylo přítomno velení SS v protektorátu. Terezín se v tu dobu na nátlak Adolfa Hitlera, který se chtěl Židů zbavit za každou cenu a co nejrychleji, jevilo jako nejjednodušší a nejlepší řešení. 10. října bylo rozhodnuto, že Terezín bude přebudován na židovské ghetto. 17. pak bylo rozvrženo, jak bude ghetto architektováno a další postup v ghettu. Dále pak rozvržení transportu do getta. Na těchto konferencích byl Terezín vybrán z několika důvodů. Město bylo nedaleko městečka Bohušovice nad Ohří, kde již byla postavena železnice, po které se do Bohušovic dováželi Židé z pražských Bubnů, to jest nádraží mezi stanicemi pražského metra linky C, Vltavská a nádraží Holešovice. Z Bohušovic, do kterých už někteří nedojeli, museli Židé pochodovat do terezínského getta asi 2,5 kilometru. Tuto cestu moc starších Židů nepřežilo, nebo vysílením zemřelo během několika následujících hodin až dní. Příslušníkům Sudstaffel a především nacistické německé vládě to bylo vesměs jedno. Žid zemřel a již nepřekážel árijské rase. Později byla z Bohušovic vyvedena vlečka přímo do getta pro efektivnější procesy v ghettu. Terezín měl i strategické rozpoložení nedaleko od větších a velkých měst, jako byla například Louny, Lovosice, Česká Lípa, Mělník, Most, Ústí nad Labem či Teplice. Byl také izolován vysokými hradbami a valy. Informace a ostatní lidé se nemohli nikdy dostat do kontaktu. Jediní, kdo opouštěli Terezín, byla židovská pracovní skupina, tvořená i politickými vězni, jež pracovala v Litoměřicích v továrně Richard. Zde byli na dobro odsouzeni na smrt. Terezín také disponoval budovami kasáren a jiných velkých budov, které zde stály již od dob Marie Terezie a nebylo tak nutné nic stavět. Budovy se musely jen trochu upravit, přispravit. Nicméně nějak zvlášť velké stavby a přípravy se nemusely řešit. Aufbandkommando. Bude asi něco okolo týdne před pátkem 24. října 1941 a 342 mladším ročníkům, tedy ročníky okolo roku 1920, či zkušeným řemeslníkům židovského původu, byl dodán povolávací rozkaz k nástupu do tzv. Transportu AK-1, neboli Aufbandkommando, v překladu pracovní skupina. Tento transport vyrazil z bubenského nádraží v pátek 24. října 1941 do Terezína pod záminkou jednotýdenní úpravné akce. To ovšem nikdy nenastalo a tak se tito muži stali prvními vězni terezínského getta. Velitelství SS vydalo této skupině rozkaz za přibližně týden až 2 přestavět a upravit prázdné kasárny na obytné prostory pro tisíce lidí. Museli také vystavět kuchyně, sklady, latríny a další základní infrastrukturu. Sami si museli postavit místo, kde by sami složili svou hlavu. Z celkového počtu 342 lidí přežilo do konce války pouze 86 lidí, jako například pan Felix Kolmer, ročník 1922. Výhodou tohoto transportu bylo, že dotyčný a celá jeho rodina nebyla zařazena do transportu na východ. Tato situace platila ovšem jen asi do poloviny roku 1943. Poté už byli členi Aufbandkommanda nechráněni a byli odváženi především ve velkých vlnách ke konci roku 1943 do Osvětimi. Úkol Terezína. Úkol Terezína byl především shromáždit Židy z Evropy, například Německa, Rakouska, Slovenska, protektorátu Čech a Moravy, Dánska, západního Polska a Nizozemí. Po vstupu do getta platilo pořadí úkonů shromáždit, okrást a zaregistrovat. Po registraci následovalo rozřazení buď to rovnou do transportu dál na východ, nebo až později. Tehdy, když v ghettu nebudete potřeba či užiteční a zbytečně byste překáželi. Především měl Terezín za úkol propagovat koncentrační tábory jakožto soběstačná židovská sídliště, ve kterých se Židům žije skvěle a v relativním blahobytu na poměry války. Mělo propagovat nacistické Německo jako starostlivý stát, aby bylo vše v klidu ututláno. Civilisté v Terezíně. Civilní obyvatelstvo bylo odděleno od židovského světa velmi brzy dřevěným plotem, jež procházel skrze vybrané ulice. Tamní jednotky SS po obdržení vystěhovávacích příkazů, jež zároveň obdrželi i terezínští civilisté, započali postupně, nepatrně, ale systematicky vystěhovávat a okrádat terezínské. Aufbandkommando bylo nuceno poté tyto byty předělávat na více kapacitní.
Od října, kdy byl vydán vystěhovávací rozkaz a kdy začali Židé proudit do Terezína, až po únor příštího roku, tedy roku 1942, město opustili téměř všichni až na výjimky. Obyvatel, které čekali konec lhůty, tedy konec školního roku, ale již v únoru bylo v gétu na 8 000 Židů. To je ještě o 1000 lidí více, než bylo původně civilistů. V roce 1942, v srpnu a dalších měsících, které po něm následovaly, bylo v gétu již okolo 50 000 Židů. Počet obyvatel. V Terezíně se mezi lety 1941 a 1945 vystřídalo velké množství lidí. Jak dospělých, tak dětí i důchodců. Na začátek si můžeme říct, kolik lidí se tam vystřídalo z různých států. Celkem Terezínem prošlo asi 75 000 lidí z protektorátu Čechy a Morava. Z Německa a Rakouska jich bylo více než 42 000. Přes 5 000 osob z Nizozemska a z Dánska, Slovenska, Maďarska, Francie a Polska jich bylo několik tisíc. V roce 1941 se v Terezíně nacházelo okolo 7 000 osob, ale to až ke konci roku. V listopadu tam dorazil první transport s 300 mladíky, jak již bylo řečeno. V prosinci 1941 začaly pravidelné deportace Židů z Prahy a dalších měst. V tomto roce ještě nedocházelo k deportacím na východ. Terezín totiž sloužil jako konečné místo pobytu pro starší Židy. Bohužel ne na dlouho. V roce 1942 se v Terezíně nacházelo rekordních 58 000 lidí. Během dne tu umíralo přes 15 000. Terezín se změnil v extrémně přeplněné ghetto. Denně přijížděly nové transporty, zejména z protektorátu a Německa. Začaly masové deportace z Terezína do vyhlazovacích táborů, především do Osvětimi. Vznikala centrální evidence a začaly platit přísné pravidla getta. Byly tam příšerné podmínky, lidé žili nejen v kasárnách, ale i v skladištích a půdách. Katastrofické hygienické podmínky, časté epidemie, jako například úplavice a tyfus. Byl tam nedostatek vody, jídla a léku. Lidé umírali ve velkém každý den. Dokonce byl zaveden nový systém hromadného pohřbívání. A ke konci roku bylo zprovozněno krematorium. V 1943 pokračovaly pravidelné odjezdy na východ. Počet vězňů kolísal mezi 30 a 40 000. Do Terezína začaly nově přijíždět vězni ze západní Evropy, a to z Nizozemí, Belgie a Dánska. Přijeli významní rabíni, profesoři i hudebníci. Terezín se taky připravoval na návštěvu Mezinárodního červeného kříže. Podmínky se tam ale neměnily, stále byly tvrdé, ale částečně se stabilizovaly. Vznikaly kulturní aktivity jako koncerty, přednášky a třeba i tajné vyučování. Ale stále to byl zachován teror. Transporty na východ neustávaly a smrt byla stále přítomná. V následujícím roce 1944 počet obyvatel prudce stoupl, opět až ke 45 000. Nacisté připravili návštěvu Červeného kříže, která se uskutečnila v červnu 1944. Po návštěvě následoval obrovský transport s více než 7 500 vězňů do Osvětimi. Později v létě dorazily masové transporty maďarských Židů. Podmínky se dočasně zlepšily kvůli propagandě, ale po návštěvě se situace významně zhoršila. Často se objevovala apatie, zoufalství a byla vysoká úmrtnost mezi starými lidmi a dětmi. V posledním roce druhé světové války se v Terezíně nacházelo asi 17 000 lidí. Po pádu Osvětimi se do Terezína posílaly evakuační transporty vězňů. Lidé, kteří přijížděli, byli v katastrofickém stavu. Vypukla epidemie skvrnitého tyfu, která zabíjela desítky lidí denně. V květnu roku 1945 byl Terezín vysvobozen Rudou armádou. Mnoho lidí, kteří přežili, byli nakažení, podvyživení a zcela vyčerpaní. V táboře nastoupila absolutní nouze. Byl nedostatek jídla, léků a ošetřovny byly přetížené. Pohřbívalo se do hromadných hrobů a nakažení byli izolováni.
Přesto v ghettu přežila většina těch, kdo zde zůstali do konce války. Oběti. Přes Terezín prošlo během druhé světové války přibližně 155 000 židovských vězňů. Z toho téměř 35 000, což činí 27%, zemřelo přímo v ghettu. Většinou na nemoci, podvýživu a špatné hygienické podmínky. Přibližně 88 000, což činí 70%, bylo deportováno do vyhlazovacích táborů. Z nich se pouze asi 3800, což činí 3,2% osob dožilo vysvobození. Rozmístění lidí. Většina vězňů byla umístěna v tzv. Malé pevnosti a v budovách hlavní pevnosti, které původně sloužily vojenským účelům. V Malé pevnosti byla zřízena policejní věznice gestapa, kde byli vězněni političtí odpůrci a později i Židé v nelidských podmínkách. Hlavní pevnost, která tvořila samotné město Terezín, byla přeměněna na ghetto pro židovské obyvatelstvo. Vězni byli ubytováni ve stísněných kasárnách, bývalých obytných domech a školách. Často v extrémně přelidněných místnostech bez dostatečné hygieny. Rozmístění lidí také podléhalo přísné organizaci. Oddělovali se ženy a muži, zvlášť byli ubytováni i starší lidé nebo děti. Důležitou roli hrálo i zařazení do pracovních skupin, komand, což ovlivnilo denní režim a pohyb jednotlivců v rámci geta. Terezín, jakožto hlavní pevnost, má 36 důležitých míst nebo budov a v průběhu času se většině budov měnila účelnost. Policejní jednotka, četnictvo i sami Židé. V této budově sídlilo židovské samosprávné vedení geta, které se řídilo pokyny SS. Za celé 4 roky se zde vystřídalo pouze 26 příslušníků SS. Tato budova je věnována jen zástupcům SS a jmenuje se po jednom veliteli Hohenelbe. Ubytování. Kasárna s nápisem Varšavská smlouva štít socialismu se jmenovala Magdeburská a byla pro muže. Ubytování Muzeum geta. Dnešní muzeum geta byla ubytovna pro chlapce od věku 10 do 15 let. Tito chlapci vydávali svůj vlastní časopis Vedem. Domov pro děti školního a předškolního věku, kde se později našly obrázky a malůvky na zdech. Židovská samospráva a rada starších. Rada starších, Judenrat, měla na starosti ubytování, rozdělování potravin a zdravotní péči a evidenci vězňů. Plus měla sestavovat seznam Židů, kteří půjdou do transportu. Tuto budovu obývali nemocní lidé, kteří trpěli například tuberkulózou nebo tyfem. Starali se o ně výhradně židovští lékaři a ošetřovatelé. Nemocnice a místa pro nemocné. Budova Kavalír sloužila jako místo pro nemocné a hlavně ubytovna pro muže. Tato budova má v podzemí sklepy, které využívalo SSS jako mučící a trýznící místnosti pro Židy. Mimo jiné je tam taky vyslýchali. Šlejská registrace byla budova nebo místnost, kam terezínští vězni přijeli jako první, hned poté, co vstoupili do Terezína. Tam byli zbaveni osobních věcí, nebylo s nimi úplně hezky zacházeno, byli zaevidováni a pak byli posláni dál. Sídlo SS a bazén. Vojáci SS měli krásný dům, ve kterém měli restauraci a před ním byl park, ve kterém se nacházel i bazén. Vězni v Terezíně k němu samozřejmě neměli přístup, ale oni si mohli užívat. Obchody. Prodejna oblečení. V Terezíně jsme našli i budovu, ve které byla prodejna oblečení, které bylo odcizeno židovským vězňům v Terezíně. Dalším jakýmsi obchodem v Terezíně byla pekárna. Pekárna bylo místo, kde chtěli pracovat všechny děti do 15 let, protože jedním z největších problémů, který se v Terezíně vyskytoval, byl hladomor nebo hladovění. A v pekárně jste si mohli i kousek užděbnout. Divadelní a zkouškové budovy. Terezínská radnice. Terezínská radnice bylo jedno z míst, kde se zkoušely divadla a hudební přednesy, které měly být potom přednešeny na návštěvě Červeného kříže. Řemeslné dílny a komora Bauhof.
Bauhof byl velký komplex dílen a skladů, který nacisté zřídili především pro využití technických a řemeslných dovedností vězňů. Pracovali zde truhláři, zámečníci, instalatéři, elektrikáři, ševci, kryčí a další odborníci. Šlo o strategicky důležité místo, protože produkty z Bauhofu sloužily jak potřebám geta, tak i SS. Byla zde také komora, ale ta se nikdy nepoužila. Půdy a děti. Půdy. Terezínské půdy sloužily jako úkryty nebo provizorní přespávací prostory. Když bylo ghetto přeplněné, lidé byli nuceni žít právě na půdách, kde byly podmínky ještě horší než jinde. Zima v zimě, horko v létě, bez ventilace a hygieny. Někteří se zde zase snažili ukrýt před transportem na východ, protože půdy byly jedním z mála míst, kde se dalo krátkodobě schovat. Někdy zase sloužily k uskladnění věcí zabaveným vězňům nebo k jiným logistickým účelům správy geta. V roce 2019 byla při rekonstrukci domu v Komenského ulici objevena sbírka dokumentů a předmětů z období geta. Mezi nálezy byly korespondence internovaných Židů, úřední dokumenty a osobní předměty. Tento objev poskytl cenné informace o každodenním životě v ghettu. Děti. Do Terezína bylo deportováno přibližně 15 000 dětí. Z nich přežilo pouze asi 150. Většina byla později odvezena do vyhlazovacích táborů, především do Osvětimi. Mnohé děti přišly do geta sami, bez rodičů, nebo rodiče ztratili během pobytu. Děti byly ubytovány odděleně podle pohlaví v tzv. Domech, například chlapci v domě L417 a dívky v L410. Podmínky byly tvrdé. Nedostatek jídla, zima, nemoci. Ale v těchto domovech jim mladí vychovatelé a umělci často poskytovali neformální vzdělání, kulturní a umělecké aktivity. Vyučovalo se tajně, protože nacisté zakázali oficiální školní výuku. Děti z Terezína se staly symbolem obětí holokaustu, ale i symbolem dětské fantazie a odvahy. Jejich osudy připomínají památníky, divadelní hry, například Brundí bar, který se v ghettu i hrál, výstavy a národní projekty. Povolení návštěvy. Mezinárodní výbor Červeného kříže již delší dobu usiloval o povolení návštěvy některého z hlavních nacistických koncentračních táborů. Hlavní úřad říšské bezpečnosti poprvé návštěvu dovolil v červnu 1943 za účelem přesvědčit světovou veřejnost o nepravdivosti množících se zpráv o vraždění Židů. Jako místo, které mělo zastřít rozměr probíhající genocidy a poskytnout nacistům klavné alibi, bylo vybráno právě terezínské ghetto. Zkrášlovací akce. S podmínkami, ve kterých Židé v ghettu žili, byla však pro nacisty návštěva nepřípustná. Proto se situace nacisté rozhodli vyřešit zkrášlením Terezína do takové míry, aby jej bylo možné zahraniční delegaci prezentovat. Vytvořily se dostatečně přesvědčivé kulisy, za kterými byla skrytá skutečná situace terezínských Židů. Vězňové museli čistit a upravovat ulice a domy v ghettu. Objevily se zde obchody, kavárny, dokonce i lázeňský hudební pavilon. Do města se také instalovaly lavičky. Bylo zřízeno dětské hřiště, jesle, škola i školka. Rozšířen byl také prostor, ve kterém se Židé směli pohybovat. Vězňové dostali za úkol obléct se v den návštěvy do svých nejlepších šatů a válečným veteránům a mrzákům bylo zakázáno vycházet na ulice. Návštěva. Návštěva byla uskutečněna 23. června 1944. Tvořili dva Dánové, Frans Hess z ministerstva zahraničí a zplnomocněnec dánského Červeného kříže Jule Henningsen a funkcionář Mezinárodního výboru Červeného kříže Švýcar Maurice Rossel. Delegaci doprovázela řada vysokých nacistických funkcionářů, zástupce německého Červeného kříže a židovský starší Paul Epstein. Během prohlídky navštívili jídelní sál, banku, lékárnu, obytný barák pro židovské dělníky, školu nebo společenský dům, kde se jakoby náhodou uvádělo představení dětské opery. Celá prohlídka, zahrnující také oběd, trvala okolo 8 hodin. Důsledky. Nacistům se akce vydařila. Všichni 3 delegáti sepsali po návštěvě Terezína zprávy, které nacistickou lež neodhalily. Ve zprávách uvedli, že terezínské ghetto je v celku normální židovské město se skutečnou vlastní samosprávou. Mezi nejskandálnější tvrzení patřila ta, že policie SS ponechává Židům volnost, aby si zorganizovali správu podle svého, a terezínský tábor je konečný tábor, odkud normálně
Nikdo není nikam odeslán. Nacistická snaha skrýt pravdu o Terezíně byla tedy úspěšná. Obecný život Židů v Terezíně. Každý den byly na dveřích synagog vyvěšovány listiny jmen Židů, kteří budou transportováni do Terezína. Lidé se báli, že budou odděleni od své rodiny a nevěděli, kam přesně transport doveze. Na cestu si pochopitelně balili své cennosti a oblečení. Také dostali transportní lístek s jejich jménem a číslem transportu. Transporty probíhaly prostřednictvím vlaku. Ve vagónech bylo málo místa a tma. Cesta trvala několik dní. Ve vagónech byli i starší a nemocní, kteří cestu nezvládli a zahynuli už při cestě. Po příjezdu do Terezína bylo Židům odebráno všechno, co si sebou vzali. Jednotky SS neměly s Židy žádný kontakt, protože je nepovažovali za lidi a nechtěli se jich ani dotknout. Proto nechali vězněné Židy udělat všechnu práci za ně. Takže Židy okrádali sami Židé. Po příjezdu byli rozděleni podle věku a jejich náplně práce. Pokud děti přijeli stejným transportem s rodiči, v této chvíli byli odděleni od sebe. Rozděleni byli také muži a ženy. Často už se nikdy neviděli a nevěděli, co se s jejich milovanými stalo. V Terezíně bylo mnohem více lidí, než by město normálně mělo, proto se využívaly i půdy domů, v pokojích byly palandy, někdy i 3 postele na sobě, aby se tam všichni vešli. Jídlo bylo dáváno dle věku a schopnosti práce, ovšem málo jídla měli všichni a panoval hladomor. Jídlem se tu myslí většinou vodová polévka z kousky zeleniny nebo krajíc chleba. Děti pracovaly už od 16, ale někde se uvádí i 12 let. Nejvíce jídla dostávaly děti a těžce pracující a nejméně starší 60 let, kteří už pracovat nemohli. Židé měli minimální až žádnou hygienu a to vedlo k nečistotě a šíření nemocí. Židy také trápil hmyz jako plechy a štěnice, které se v Terezíně rozmohly právě kvůli nedostatečné hygieně. Celkově Židé žili ve strašlivých, pro nás nepředstavitelných podmínkách. Existovala jistá stráž geta, již se skládala ze samotných Židů. Kontrolovali ostatní, aby neporušovali pravidla nebo aby neutekli. Židé se sami hlásili o tuto práci kvůli výhodám, jako bylo například o trochu lepší jídlo nebo bydlení. Tímto SS hezky vyřešila, protože se Židé hlídali sami a oni nemuseli nic dělat. Za 4 roky se tu vystřídalo pouze 26 tzv. SSáků, jelikož opravdu měli málo práce a nebyli ničím ohrožováni, protože byli autoritou pro všechny Židy v Terezíně. Měli také svoji vlastní budovu, kino a bazén. Jejich dny většinou spočívaly v užívání si dobrého jídla a pití, chození do kina a obcházení města, zatímco Židé v tom samém městě trpěli. Ve stráži geta bylo na rozdíl od jednotek SS asi 250 Židů. Stráž také měla za úkol vybírat jména Židů, kteří byli dále transportováni do vyhlazovacích táborů jako Osvětim nebo Majdanek, čímž jim zajistili celkem jistou smrt. Jednoduše řečeno, Židé posílali na smrt ostatní Židy. Také hlídali valy, takže nebyla šance na útěk. Z valu se nedalo utéci a okolo bylo jen město nebo byla za lesem německá říše. Na Židy takový život v každodenním strachu, špíně a vyčerpání působil velmi negativně. Sebevraždou v getu za celý čas působení, tedy 4 roky, zemřelo na 45 000 vězňů. Židé byli trestáni za jakékoliv porušení pravidel. Nedostali jídlo, byli byti, posláni do transportu nebo na místě zastřeleni. Celou dobu jejich života v Terezíně nic nevěděli. Neměli ponětí, co se děje v Osvětimi, kam je posílali, jak dlouho v Terezíně zůstanou, nebo jestli se dožijí zítřka. Bělostok. V srpnu roku 1943 v polském městě Bělostoku vypukla v tamním getu vzpoura, při níž zemřelo mnoho Židů. SS ale vysegregovalo 2000 židovských dětí a pečovatele a poslalo je do Terezína. V Terezíně vystoupilo z vlaku již pouze 1250 dětí. O děti bylo staráno lépe než o ostatní obyvatele, ale byly izolovány od ostatních Židů. A to i hned po incidentu, kdy je vedení tábora chtělo umýt neprodleně po příjezdu, jenže děti propukly v pláč a křik, že nechtějí do plynu. Místní v Terezíně se velmi divili, co to děti křičí, když to SSáci, kteří k tomu přihlíželi, již dav trhali od dětí, aby neprozradili, že na východě jsou tzv. Továrny na smrt. Tento incident
Potvrzuje tedy domněnku o tom, že Terezín neměl vůbec žádné ponětí o tom, že by na východě mohly existovat tábory, které by vyhlazovaly a cíleně likvidovaly židovskou rasu. Terezínští nicméně občas pronikali k dětem, které jim mohly alespoň nabídnout morální podporu nebo jakoukoliv jinou pomoc a na oplátku se dozvědět i nějaké jiné informace. Pokud však někdo byl načapán u dětí, mohl z toho mít neskutečný problém v podobě vězení či rovnou transportu do Osvětimi. Proč přesně byly děti deportovány do Terezína, můžeme dnes jen hádat. Nejpravděpodobnější teorie je však to, že měly být vyměněny za nějaké německé válečné zajatce. V terezínské segregaci dětí však vypukla i epidemie tyfu asi u 50 dětí. Tyto děti byly nejprve odvedeny Sokolovny, kde měla být karanténa pro nemocné, jenže den na to byli převedeni do malé pevnosti a zde také popraveni. Dle svědků se druhý den ráno odneslo 50 rakviček, ze kterých kapala krev. V září 1943 byl vypraven transport zbylých 1200 dětí i s dalšími lidmi do Osvětimi. Ku podivu ale tenkrát všichni neskončili v plynu, ale vytvořil se takzvaný terezínský rodinný tábor. Nakonec však po půl roce byli naloženi a všichni brutálně splinováni. Málo kdo z dětí i z dospělých přežil. Kluci na půdě domu. Na půdě domu L237 bydleli 4 chlapci. V té době jim mohlo být okolo 16 let. 3 chlapci byli z Prahy a 4. byl z Bavorova. Na stěnách půdy jsou malby a kresby, citáty nebo i básničky chlapců. Ukazují jejich stesk po domově, dlouhé noci, problémy a sny. Můžeme vidět malbu Pražského hradu, verše o štěnicích, vyznání lásky a další nápisy. I když půda zas tak malá nebyla, na 4 kluky tam bylo málo místa a jediný zdroj světla bylo střešní okno. Na rámech také můžeme vidět provázky, na kterých si sušili oblečení. Na půdě se našly předměty a nádoby pravděpodobně používané jimi. Časopisy a další památky. Časopisy a další památky. Když byly děti v Terezíně, tak se vydávaly celkem 4 časopisy. Vedem, Rim, Kamarád a Domov. Časopis Vedem byl vydáván mezi lety 1442 a 1444 v terezínském ghettu. Byl vydáván chlapci ve věku 13 až 16 let. Díky časopisům máme skvělý zdroj atmosféry a pocitů teenagerů z té doby. V časopisech popisují, čeho se bojí, čím se baví a tak dále. Časopisy psali zejména Pavel Fantl, Hanuš Hachenberg a Petr Ginz a další. Kdežto časopisy Rim psali kluci, co si říkali Nešarim. Byli ve věku 13 až 16 let. Tito chlapci byli z drážďanských a hamburských kasáren. Původně vydávali listy Sedmičky a Nešarim, což je hebrejsky jestřáby. Obsahem časopisu byly každodenní události. Jako poslední tu mám časopis Kamarád, který psali kluci z objektu Q609. Bylo jich 23 od věku 11 do 15 let. Časopis má 22 čísel a další autoři nestihli dokončit, protože odvezli transporty do různých koncentračních táborů. Osvobození Terezína. Osvobození Terezína předcházely evakuační transporty z táboru na východě, kudy postupovala Rudá armáda. Ke konci roku 1944 a na začátku roku 1945 byl Terezín cíleně vyprazdňován z obav o vzpouru. Takže v dubnu 1945 bylo v Terezíně pouze 15 000 lidí. V evakuačních transportech však bylo dovezeno okolo 17 500 lidí, zbídačených cestou i strádáním v táborech. Tyto transporty začaly do Terezína proudit od 20. dubna 1945. S přílivem hladových, nemytých a zbídačených lidí přišel i příliv nemocí, a to konkrétně epidemie skvrnitého tyfu, která vrcholila v první polovině května. Již 2. května do Terezína dorazili vyslanci Mezinárodního červeného kříže
a převzali kontrolu nad Terezínem. 5. května 1945 opouští Terezín poslední příslušník Sudštafel a Terezín je bez nadvlády Němců. Před jejich odchodem Němci spálili veškeré dokumenty, které židovská samospráva měla k dispozici, i jiné dokumenty, které měli k dispozici pouze oni. Terezínští však volní ještě nebyli, neb se v okolí nacházely jednotky SS a Wehrmachtu. Osvobození se dočkali až 8. května 1945 v pozdějších odpoledních hodinách, kdy v ulicích se poprvé objevily jednotky Rudé armády. Tyto jednotky pak v Terezíně nechávají i několik polních nemocnic, aby pomohly vyřešit pandemii tyfu. Důsledky. V Terezíně se na konci války nacházelo kolem 30 000 vězňů. Mnozí z nich byli nemocní nebo ve velmi špatném stavu. Díky včasnému příchodu sovětské armády a pomoci Červeného kříže se podařilo zabránit masovému úmrtí v důsledku epidemie tyfu. Osvobození také odhalilo světu realitu nacistických koncentračních táborů. I když Terezín nebyl vyhlazovacím táborem, sloužil jako tranzitní tábor pro deportace do Osvětimi a dalších míst. Zprávy o podmínkách v Terezíně přispěly také k mezinárodnímu povědomí o holokaustu. Po osvobození začal sběr svědectví, dokumentů a důkazů o nacistických zločinech. Terezín se stal důležitým místem pro výpovědi přeživších. Tyto informace byly využity při poválečných procesech s nacistickými zločinci. Dopad osvobození. Dopad osvobození měl 3 zásadní oblasti. Psychologickou. Lidé v koncentračních táborech zažívali šok a prošli si hrůzy, které my si neumíme ani představit. Jejich pobyt v ghetech nebo táborech v nich zanechal hluboké duševní jizvy, jež se propisují dokonce i do jejich potomků či prapotomků, přičemž to pra si budete moct říkat asi velmi dlouho za sebou. Stále se perou se svým zármutkem ze ztráty přátel, rodiny, domova, někdy i sama sebe. Někdy i mnozí přeživší si vyčítali, proč já a ne oni? Když byste si je vzali opětovně na místo, kde tábory ještě stojí, bude to pro ně silný emoční zážitek. Historický. Někteří se z těchto hrůz, jež právě teď prožili, chtěli a museli vypsat. A to hned ve 3 vlnách. První, neprodleně po válce. Další až v 70. letech 20. století a třetí až na přelomu tisíciletí 20. a 21. Vznikalo tak mnoho dokumentů, knih, rozhovorů a získáme o této hrůze čím dál tím víc informací. Ze svědectví a výpovědi jejich potomků. Kulturní. Na Židy se opět přestalo koukat skrze prsty a začali se opět brát jako řadoví občané. Nicméně předsudky vůči nim jsou v nás již po přibližně 1000 let stále zakořeněné. V roce 1948 však Židům byl vyhrazen a vytyčen stát Izrael na jejich původním území, kde se i podle Bible původně s Mojžíšem usadili. Významné osobnosti. Helga Weissová Hošková byla česká židovská malířka a spisovatelka, která přežila holokaust. Proslavila se především svým deníkem a kresbami z doby, kdy byla internována v terezínském ghettu během druhé světové války. V ghettu si vedla deník a zároveň kreslila to, co kolem sebe viděla. Životy dětí, strádání, každodenní realitu getta. Její matka jí často radila. Kresli, co vidíš. Díky tomu dnes máme vzácné autentické svědectví o tom, jak vypadal život v Terezíně dětskýma očima. Arnošt Lustig byl významný český spisovatel, publicista a scénárista židovského původu. Většina jeho tvorby se věnuje tématu holokaustu, kterým si sám prošel. Je považován za jednoho z nejdůležitějších autorů literatury o holokaustu nejen v českém, ale i světovém kontextu. Arnošt Lustig byl deportován do Terezína v roce 1942, když mu bylo 16 let. Později prošel také Osvětimí a Buchenwaldem. A v závěru války uprchl z transportu smrti, který mířil do Dachau. Všechny tyto zážitky se hluboce otiskly do jeho literární tvorby. Mezi jeho nejznámější díla patří Démanty noci, Modlitba pro Kateřinu Horovitezovou nebo Hořká vůně mandlí. Petr Ginz byl mimořádně nadaný český židovský chlapec, spisovatel, malíř, básník a redaktor. Měl českého otce a židovskou matku a kvůli svému původu byl deportován do Terezína, kde se stal symbolem dětského kulturního života.
Petr Ginz byl deportován do Terezína v roce 1942, když mu bylo 14 let. Během pobytu zde se aktivně zapojil do kulturního života mladých lidí. Stal se šéfredaktorem časopisu Vedem, který psali děti v chlapeckém domě L417. Jeho texty jsou důkazem neuvěřitelné vyspělosti intelektu a humoru navzdory tragickým okolnostem. Petr byl i výtvarně velmi nadaný. Jeho nejslavnější kresba se jmenuje Měsíční krajina, fantastická vize pohledu na Zemi z měsíce. Možná se ptáte, a kdož za tímto filmem vlastně stojí? Jsme banda 4 individuí z gymnázia v Čakovicích. Terka, Kuba, Terka a Radka. Tímto bychom vám chtěli poděkovat za pozornost a také za váš zájem o svou historii.